Vítejte zpět u další epizody mého putování po Albionu. V předchozí epizodě jsme prošli město Umayo Kenta a našli jsme cestu, kudy by se dal jít k Torontu. Vystoupili jsme na blíže nespecifikovaném místě v poušti a půjdeme dál. Když vystoupila družina z tunelu, z Tomova hrdla se vydral výkřik. Podívejte, krouží tu loď z Toronta. Možná jsem si nemusel počívat. Loď se přiblížila, družina byla podle všeho rozpozorována. Loď přistála. A... Tom se otočil ke svým společníkům se slovy. Pojďte, nemějte strach, bude tam trochu těsno, ale budeme tam muset být jenom chvíli. Tom vlezl dovnitř a zjistil, že to není žádný pilot, loď byla ovládána dálkově. Najednou se dveře do lodi zabouchly. Tom je uvězněn v lodi bez svých přátel a loď odstartovala. Během vzletového manévru zaplnil kabinu plyn. Tom ztratil vědomí a upadl na podlahu. Z letu si nepamatoval vůbec nic. Zbaven vědomí ochromujícím plynem, přicházel Tom zvolna k sobě. Tlačenové ostrahy mu pomohly nešetrně na nohy a vzali ho do Toronta. Plyn si ještě na Tomovi stále vybírá svou daň. Se zastřeným pohledem a hlavou někde v mlžném oparu halucinací Tom hleděl na uvítací výbor. Kapitán Brandt, Christina, Joe, někteří členové posádky a také Ned, android i palubní počítač. Driscolle, chlape bídná, si pořád naživu, musel si projít peklem. Tome, nejsi mrtvý. Věř mi, jsem rád, že tě vidím živého. Tome, můj bože, jsem tak ráda, že tě vidím. Jak se máš? A co se stalo? A kde jsou? Promiňte mi, slečno moci, ale jak se vám můžete vidět, pan Driscolle je ve velmi špatném stavu. Musí se mu okamžitě dostat lékařského ošetření. Ten plyn. Kapitáne Brante, proč? Ta planeta je. Já si také myslím, že bychom měli pana Driscolle dopravit urychleně na ošetřovnu. Je zázrak, že dokázal tak dlouho přežít v tak nebezpečném prostředí. Ale pane, planeta je, musíte vědět, že ta planeta je plná života. Toho jsem se obával. Pan Driscolle trpí halucinacemi, musí být okamžitě dopraven na ošetřovnu. Okamžitě! Ale dva členové ostrahy táhli Toma kupředu. Tome! Buďte trpělivá, slečno moci. Uvidíte pana Driscolle, jak jen to bude možné, ale obávám se, že to pár dní potrvá, než se jeho stav alespoň trochu zlepší. Bezpečnostní ostraha se sotva vzdálila z dohledu ostatních, když Tom ucítil ostré bodnutí na krku. Obsah injekce proměnil jeho okolí ve vesmír potažený černým suknem. Za nějaký čas se Tom probral v nemocniční posteli. Já. Zatraceně moje hlava, co to mělo všechno znamenat? To se všichni zbláznili. Dveře jsou zamčené. Driscolle si v pěkném průšvihu, něco tady nehraje. Tak jo. Takže si to uložíme. No, takže mě vzali na Toronto. Docela nešetrně. Hodili mě do ošetřovny. Není tady nikdo, nemám tady předpokládám ani žádné komunikační zařízení. A... Konzole na monitorování životních funkcí. Dá se tady něco sebrat? Zkoumat. Tady nic není. No ale co teď budu dělat? Jak jsem se zase lehnul, postýlka. Můžu odpočívat, nemůžu. Puste mě ven. Už to možná mohl odmknout odtud. Otvírač dveří. Vedle číselného panelu je slot na vložení kódové karty. Takže i karta se tam dá dát. Ovšem já nemám ani kartu a hlavně z těch dveří jsem jaksi... Vidím ty dveře ze špatného směru. No hlavně tady nemám komunikátor. Nemůžu nikomu říct, že už jsem vzhůru. A že planeta je plná života.
To je hezký světlo tohleto. Lampa. Vlastně to má, tohle má, koukám, takové dvě sady vybavení. Podlaha je takového typu a tohle toho typu. A i ty zdi tomu odpovídají. Tyhle ty jsou takový hnědší, zatímco tyhle ty jsou zelenější. A tak či tak je to docela dobře provedeno. No. Nezbývá mi nic jiného, než to bloumat. Možná si můžu tady, si tady můžu mít ruce, ručníky. Umyvadlo. Vypadá hezky to umyvadlo. Protože... protože teď musím čekat. Teď nemůžu dělat opravdu nic jiného, než čekat. Což je taková vtipná... vtipná část hry, protože no, nevím, jestli by někoho napadlo, že stačí jenom čekat. Asi by se snažil tu dostat, ale nejspíš... nejspíš by mu to nějakou dobu trvalo. Tady to světlo vypadá, když je zhasnutý. No, tak co bych vám tak nějak pověděl. Teď je na to dost času, ale zrovna nevím, co bych tak nějak mohl říkat. No, třeba to, že jestli si pamatuju dobře, tak Toronto má... ne, 8 sekcí. No by to asi dávalo smysl, že jo, když se na Toronto podíváme. No tak jsem měl šanci se na to podívat před chvilkou, že když jsem letěl sem, takže... jsem se nepodíval, moje chyba. No, naštěstí už nemusím nic dalšího říkat, protože... Joe se tady objevil. Joe, pomoz mi. Tome, počkej, zkouším se dostat dovnitř. Já se zkusím dostat ven, jakmile to otevře. Pryč odsud. Dveře se najednou otevřely a objevil se v nich starý tomu přítel, Joe. Joe, konečně zpřízněná duše, odsud to jde? Proč mě tu drží jako nějakého krimi... Klid, uklidni se. Předně je důležité, že jsi vůbec naživu. Už jsme si mysleli, že jste zhovšte ten mrtvý. Promiň, kamaráde, jsem taky rád, že tě vidím. To je v pořádku. Nevím, kolik máme ještě času. Možná si všiml, že jsem otevřel dveře za pomocí falešné karty. Už mě napadlo, že tvá návštěva tady asi není oficiální. Prostě mi řekni, co se to tu děje. Teď zrovna nemůžu. Nejdřív povídej ty. Všechno stručně a jasně. Stručně a jasně, člověče, nemáš ponětí, jak Tom popsal své neuvěřitelné zkušenosti, jak nejlépe to dokázal. Zmínil rasu Iskai a rasu lidskou a nastínil svá dobrodružství, která prožila na této planetě překypující životem. Joe byl čím dál víc udiven. No páni, na to si musím sednout. Kdybych tě neznal tak dobře, věřil bych, že se smírně pomátl. To všechno je skutečně pravda. Ty víš, že bych si tohle všechno nedokázal vymyslet. Hofstede by ti to mohl všechno potvrdit, kdyby býval nezůstal s Díkantosy. Ano, to by to pomohlo vysvětlit, ale potom tento svět není... Teď je řada na tobě, příteli, co se stalo tady? Všechno jak má být. A to je právě ten problém. Nechceš mi snad říct, že si tu ještě nikdo nevšiml, že na této planetě není něco v pořádku? Přemýšlej, kdyby si byl přistál na zemi uprostřed pouště Gobi a neviděl bys nic jiného než nehostinnou prtvou písečnou planinu, co bys si potom o takové planetě myslel? Poloha na přistání byla zvolena chytře, to je jistý. Nikdo tak nemůže říct, že palubní počítač a kapitán Brandt udali posádce falešná data. Zřejmě. Ale kromě toho je tu spousta dalších věcí. Fakt, že je atmosféra více dýchatelná, než jsme zprvu věřili, se dá jen těžko ignorovat. A dále jsme při prvních těžebních pracích narazili na hrozně zvláštní a nesmírně houževnatá zvířata. Takováto vysoce vyvinutá forma života by jen stěží mohla existovat na prakticky mrtvé planetě. A nikdo nepojal ani to nejmenší podezření. No, tyto tvory zahnaly bezpečnostní jednotky. Zpočátku zde byla celá série nevysvětlitelných nehod a zdroskotání. To nás zaměstnávalo natolik, že jsme měli sotva čas se pořádně vyspat, natož pak přemýšlet. Kapitán zvolil metodu hrubé síly. To nás stálo mnoho munice a materiálu, ale s tou spoustou výzbroje, kterou jsme si sebou přinesli, jsme se přes všechny tyto problémy jednoduše přenesli. Pozvolna pak všechny tyto příhody ustaly. Prémie se zdvojnásobily a mnoho lidí to začalo vidět jinak. Nikdo další už neměl příležitost se o tomto světě dozvědět cokoliv jiného. Cokoliv nového. Konečně všichni si byli dobře vědomi, že je zakázané opustit základnu. Všechno to do sebe perfektně zapadá. Teď mi naprosto jasné, proč mě takto elegantně odklidili z cesty. Byl jsem příliš naivní. Ale nikdy bych neřekl, že DDT je schopna použít tak drastických metod. Někdo toho ale někdy bude zatraceně litovat. Možná. Nebo taky ne. To všechno vrhá ale na svět inspektora Beaglese úplně jiné světlo. Správně. Mohl si všimnout, že se manipuluje s daty, které zasílala sonda a pokusil se kontaktovat svůj úřad na Zemi, když v tom ho objevili.
Záměrné přetížení dimenzionální transferní jednotky C mohly mít na svědomí pouze NET, palubní počítač. Jestliže je do celé záležitosti zainteresovaná celá umělá inteligence lodě, jakože máme důvod si to myslet, pak bychom měli být velmi opatrní. Na lodi není moc zařízení, které by se nedaly kontrolovat palubním počítačem. Nicméně se odsud musíme dostat a musíme si o tom promluvit s ostatními členy posádky. Znám se se spoustou z nich. Když budou znát celou a skutečnou pravdu o tomto světě, nedokážu si představit, že budou i nadále pracovat na ničení této planety. Prémie, neprémie. Možná. V každém případě bude hodně náročné jenom zastavit celou těžební operaci. Ale to není hlavní problém. Hlavní problém představuje palubní počítač. Co může udělat? Odříznout nás od energie? Net může mít kamery, ale určitě k ním nemá přemontované kulomety. Před pár týdny jsem objevil něco, co ví pravděpodobně jen hrstka lidí na palubě. Není tu jen jeden android, prostřednictvím nějž s námi palubní počítač komunikuje. Jsou jich desítky. A androidi už nebezpečí představují, obzvlášť je-li jich tolik. Dokáže-li hned kontrolovat všechny androidy najednou a začne-li něco tušit, dojde k masakru. Oh, děláš si ze mě srandu, myslíš, že DDT snad použije síly proti svým vlastním lidem? Na to si musíš přijít sám, jestliže loď takovéto velikosti nedokáže splnit svůj úkol, znamená to především obrovskou finanční ztrátu. To by znamenalo pro společnost její konec. To je motiv pro vyřešení situace i za pomoci zcela výjimečných prostředků, nemyslíš? OK. Můžu ti vyprávět dlouhý příběh o tom, jak se tato planeta a její obyvatele stali mou součástí během dlouhé cesty až sem a ještě mnohem dál. Dodám už ale jen jednu věc. Tento svět bude splundrován jen přes moji mrtvolu. Vyjádřil jsem se dost jasně? Joe se chvíli mlčky díval na Toma, pak po chvilce přemýšlení řekl. Tento svět musí ukrývat fantastická místa a já bych je rozhodně rád navštívil. Myslím, že toho budu litovat, ale jsem s tebou. Co na to můžu říct, já? Co třeba díky? A ne, zapomeň na to. Máš nějakou představu, co bychom měli dělat dál? Musíme se pokusit ochromit přívod energie k centrálnímu počítači. Pak si můžeme promluvit s celou posádkou a lidmi z Ostrahy. Předpokládám, že všichni z Ostrahy nejsou krvežízniví trotlové. Pak bychom mohli uskutečnit menší revoluci bez toho, aby došlo ke střetu s androidy. Já zase předpokládám, že asi nebude možné jen tak vytáhnout centrální počítač ze zásuvky, že? Věděl jsem, že se na to zeptáš. Centrální palubní počítač, který obsahuje netovou umělou inteligenci. A než se zeptáš patrně inteligenci všech ostatních androidů, se nalézá ve speciálním krytu, kterému nedokáže ublížit ani podmínky panující ve vesmíru. Zdroj energie je bezdrátový. Naší jedinou šancí je dostat se do hlavní ovládací místnosti fúzního reaktoru. Tam musí být konzole, kterou se dá přerušit napájení do centrálního palubního počítače. A jaké máme šance se tam, pokud možno i zpátky, dostat živý? Za normálních okolností nemoc velké, ale můžou nám pomoci dvě věci. První, reaktor je ve stejné sekci, ve které se nyní nalézáme. A druhá, palubní počítač se právě teď radí s kapitánem, s největší pravděpodobností právě o tobě. Nedova verbální komunikace s lidskými bytostmi ho stála vždycky mnoho strojového času. Mnohem víc než všechny ostatní úkoly. To znamená, že Toronto i nadále kontroluje, ale všechny ostatní úkoly náročné na výpočetní čas jsou potlačeny. Například vizuální vyhodnocování obrazu dodávaného kamerami. Abych to zkrátil, mohlo by se nám tak podařit dostat se do místnosti s ovládací konzolí přes servisní podlaží. Aniž by si nás všiml, zamezit přísunu jeho energie a informovat všechny na palubě o této planetě. To zní dobře. Hurá na reaktor. To je všechno, co k tomu řekneš. No dobře, nejdřív musíme najít přístup na servisní podlaží. Tato sekce byla vyklizená, ale my bychom ji neměli opouštět, jinak by se nám na zadek okamžitě přilepí. Jinak se nám na zadek okamžitě přilepí bezpečnostní jednotky a zabásnou nás dřív, než stačí říct švec. A už vůbec nepočítej s tím, že by si jim snad stačilo odvyprávět svůj příběh. No dobře, tak jdem už. To je docela hezký, že teď se dívám nahoru a Joe už je jakoby za mnou. Joe už je za mnou. Takže je potřeba se dostat k centrálnímu počítači. Tady už jsem byl, není potřeba chodit někam. Není potřeba tady jít. Takže, sem nic nevede. Budu tady prozkoumat, jak to jenom bude. Konec konců času mám dost. Potom, jak dlouho si povídal Joe s Tomem, tak skutečně mám času dost. Ne, tohle ta hra nedělá, že by nás zabila jenom proto, že jsme se zdržovali někde hodně daleko. Což v podstatě teoreticky je možný. Pokud bych se zdržoval na planetě až moc dlouho, tak jí to Rondo celou vytěží a bude konec. No, některé hry to umožňují. Takovouhle.
takovouhle možnost. Horací panel. Třeba, nevím, jestli to je Daggerfall nebo Arena, a jedna z těch her ze série Elder Scrolls umožňuje zrušit celý hlavní úkol hned na začátku a dělat si v tom světě, který ta hra nabízí, cokoliv. A konec konců Oblivion taky, ne? Oblivion umožňuje připojit se ke kultu uctívačů Daedry hned ze začátku v podstatě a... Ah, kabinet. Ha, není nic lepšího než lidská skleróza a roztržitost. Je dobře, že je tu tolik lidí, kteří si nepamatují své přístupové kódy, a ještě víc těch, kteří je ztrácí. Zkusme tento. Notebook, prej, jo, tak notebook, no dobře. Tak se podíváme, co tam je. 1001. Tak to mě zajímá, jestli ten palindrom bude na něco fungovat. Jo, tak celá sekce tady byla vyklizena. Kvůli mě, mě překvapuje. Co tady máme tady tohle? Francouzák. Vozítko, no tak tohle to známe už z Toronto. Tyto dveře jsou přechodové, jsem si jistý, že mají vysokou prioritu při spouštění poplachu. Když je otevřené, okamžitě po nás půjdou bezpečnostní jednotky i palubní počítač. Když si tam začal zámek prohlížet podrobně, Joe řekl. Ještě jednou ti to zopakuji, nech to plavat. Určitě bychom tím spouštili poplach. No jo. Hra mě zase nenechá tolik dělat blbosti. Hezké je tady to, že v podstatě skoro každá postava je volitelná. A teoreticky za to je možný hru dohrát jenom s Tomem a Harriet. Za těmito dveřmi by měl být servisní panel a tam by se nám také mělo podařit slézt do servisního podlaží. Dokážeš ty dveře otevřít? Nemělo by to být těžší, než otevřít i moje dveře, že? No, pravděpodobně. Ale já už mám jen jednu programovatelnou kartu, víš, jak je těžký přijít k takovým věcem? Nedosti na tom, tyhle dveře vypadají, že se dají otevřít pouze pomocí kódu. A kde se k nějakému dostaneme? No, z papíru, který jsme našli, brachu. Jdeme se dále. Tohle vede do hlavní oblasti nemocniční stanice a ke kasárnám bezpečnostních jednotek. Je tam hodně lidí. Bude lepší, když se pokusíme najít chod do servisního podlaží odsud. Jo. Já bych mohl skoro projít další mapy. Že tyhle dveře jsou technicky za to otevřený. Takže zadejte vstupní kód. Toto se zadává velice příjemně. Tak skoro pro konzole, kdyby to bylo tohle. Kód souhlasí, dveře otevřeny. Zelená kódová karta, to se může hodit. Jo, pak klíče, vidět, to taky bude hodit. Jo, ale stejně, když to vlez do toho raketoplánu, tak říkal ostatním, aby šli hned za mnou a oni jenom stojí u té skály a dívají se. No ne, pravda, že tohle to by asi každého domorodce překvapilo vidět takový předmět v oblacích. Takže není divu. Kontrolní monitory. To má už nic nepřekvapí. O. Jak mám předmětu? Aha, no takhle to brát nebudu. To vezmu takhle. A je to v podstatě jedno. Jo. Tak jo, hele, to je dobrý, mám spoustu léčivých lektvarů. Stejně není zase potřeba si je tak často kupovat. Ovšem, teď se už můžu vrátit na Nakridany a možná to taky udělám. Abych si opět vybral od té hodné léčitelky pár dalších lektvarů. Konec konců tohle je nekonečný zdroj léčivých lektvarů a peněz. Díky tomu, že je můžu prodat komukoliv. Hm, tak fajn, můžeme se stoupit dolů. Ach, servisní panel. Kód pro tento přístup je 1712.
Tak, teď kdybych zapomněl, že co je ten kód, tak bych měl problém. Ovšem... Čekaj, abych možná mohl zkusit. Zadaný kód nesouhlasí. Přístup zamítnut. Přístupový kód je 1712. Dobrý. Hra si to pamatuje. Takže asi jediný problém byl akorát na začátku hry, kde jsem si musel pamatovat to číslo pro otevření druhých dveří. 1712. Tak jo. Uložíme si to a jdeme dolů. Zatím dobrý. Pokusme se teď odtud dostat do oblasti, kde je reaktor, aniž by nás někdo překvapil. Když se nám to nepodaří, budeme mít okamžitě na krku jak Neda, tak Ostrahu. Musíme vyřadit nějaká zvláštní jistící zařízení, abychom se tam dostali. Tak jo. No jo, nostalgie ze začátku hry. A to bude zábava. Tady mi nehrozí žádný nebezpečí, což konec konců ani nemůže vzhledem k tomu, že jsem jenom já a Joe. Dáme se robotek. Servisní robot, zdá se být deaktivován. No, tak je vidět, na co ho asi budeme moc použít. Tak fajn. Tak ho aktivujeme. Tom si chvíli pohrával s robotem, než mu přišel Joe na pomoc. Po několika úpravách se servisní stroj rozběhl a jeho elektrický život ho uvedl do pohybu. Tak jo. Pojď ke mně. Krása. Teď už si budeme tak bloudit. Bloudí. Světýlko. Fluoreskující žárovka. Vyzařuje studené bílé světlo. Ale hezký bílý světlo vyzařuje. Dokonce je i... To je objekt. To je objekt částečně ve stěně. To je hezky provedený. Tak jo. Co teď? No, teď asi... Není zase těžké zjistit, co je potřeba dělat tady, že ano? Spínač se na chvilku rozsvítil a kromě toho se nic nestalo. Dobře, beru zpět. Jakmile tam pohnu spínačem, zatím okamžitě zmizela ve stropě. To je tohleto světlo. Tohle je světelný ukazatel. Ukazuje barvu. Barevný ukazatel tedy. Červená. S tímhle tím nemůžu dělat nic. Co to tyhle? Vsadím se, že tady opět něco přehlídnu. Co to tyhle? Tady nejde. Ha! No jo, to už si ještě pamatuju. Někdo zapomněl malý kus papíru ve skřínce. Kus papíru s číslem, dobře, dobře. Víte, že je striktně zakázáno psát vstupní kódy kamkoliv kvůli bezpečnostním regulacím a tak podobně. Samozřejmě znám několik Alzheimerových kandidátů, kteří si napsali kódy a nechali je ležet na jejich pracovišti. Museli se cítit docela hloupě, když je na popáté inspektor šel zachránit, protože si zapomněli svůj kód. Některý z těchto papírů se pak mohl najít. Samozřejmě kód zde není, ten papír, na kterém to zřejmě všechno bylo napsané, dávno spálen. Tak co tady teda je? To tam Joey. Co je tam napsáno? Kodová zpráva část 1. 12. 33, 12. No, tak jo. Tak můžu jít dál. Tady toho moc není zřejmě. Tak jo, co teď? Teď asi něco podobného, ne? Aktivuju světýlko a přeběhnu rychle k druhé části místnosti. Po stisnutí spínače ovládání astrop začal svítit. Všechna zařící světla se okamžitě vypnula. Zřejmě to máme co dočinit s časově nezávislým ovládáním. Dobrý. Co tím to jde? Tak, tohle to je boss. Tak co tady? Nedělá nic. No ale co s tímhletím? To se mi nechce moc zkoušet. Na druhou stranu pořád ještě můžu jít dál. To je bludiště, ovšem díky
systému, pomocí kterého se ukazuje mapa. Zas není takový tak těžký se dostat ke konci toho bludiště. Teda, že bych přehlídnul nějaký tlačítko na stěně, to samozřejmě se stát může. Kam to vlastně jdu, Hernice? A, dobrý, no správně. Jsem se ani nedíval na mapu. No, správně. A. Takhle to má vypadat, dobře. To je zleva nahoru a celý dolní. Ještě se někam můžu odsud dostat? Nemůžu. Dobrý, jsem to prošel všechno. Ta kolize těch zdí je jinačí, než jak by měla být správně ve hře, protože normálně by mě ty zdí měly pustit dál. No, teď jsem tady už samozřejmě zabloudil. Na zpáteční cestě už se to tolik nepamatuju. Aha, no teď už jdu teprve blbě. Tak jo, takže takhle. To by mělo být správně. Tak, to mě určitě otevře ty dveře. Neotevřelo. Co to ovšem otevřelo je tohle. Protože se samozřejmě zase časová záležitost střílej. Vsadil bych se, že je tu další časový spínač. Nebudu střílet a prostě to zapnu. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Ha, tenhle hluk je hudba do mých uší. Jestli se ty dveře neotevřou, budu velmi překvapen. Zajímalo by mě, jaký pitomec programoval systémy tady dole. Asi někdo od DDT. Zcela jistě. Vlastně mohu mačkat jenom tabulátor, když se chci podívat na mapu. Je to rozhodně mnohem rychlejší. No, tohle to je to, co mám asi nejméně rád. Takže nebudeme otálet a... Jakmile tam pohnu spínačem, teď okamžitě zmizela ve stropě. Tady toho moc teda není. Pojď ven. Pojď ven. No pojď. Dobrý. Takový bludiště tady všude. Zase další bludiště. Zajímavý. A, propůtek. Jo, no, tohle tak... Jo, už si vzpomínám. Ono to v podstatě zase tolik nevadí, ale... Tenhle ten robotek mi rozhodně hodně pomůže. Takže to je robotek, který mě následuje, tam ty ostatní mě nenásledovali. Dveře se otevřou tak, že robotci přejedou po těch dlaždicích. Tak jo, druhá část. Ne, třetí část. 4. Takže máme 12. Možná to bude 1, 2, 3, 4. Tohle to zase není tak těžký. Ovšem, je tady někde ještě jedna věc, kterou jsem evidentně přehlédl. A jestli si pamatuju dobře, tak ta věc by měla být někde tadyhle. Tady jsem našel první, tady jsem našel druhý. Já to samozřejmě chci projít všechno, když to už to můžu udělat. Ale stejně. Asi to bude 1, 2, 3, 4, ale chci se podívat na všechna místa. Tak to také podíváme se. Velké centrální světlo, jo. Už jsem viděl tohle. Tak já nevím. Je to opravdu tady, nebo to je spíš někde tadyhle? Jsem se možná měl podívat před. To je ten robotek. Jo, to je ten starý. No tady už jsem byl, že jo. Já se na to už asi vykašlu, protože... Sice bych se rád dostal všude, ale... Nějak už nemám důvod, proč bych to měl nadále zdržovat.
Nejspíš jsem si něčeho nevšiml. Nejspíš jsem si jsem někde přehlédl. Možná je to tady někde, možná tam bylo tlačítko skutečně na stěně, kterýho jsem si nevšiml, to je taky možnost. No, ještě to proběhnu tady naposledy. Jak jsem říkal, když hru hrajete s cheaty, tak není tak těžký tohleto procházet, protože stačí prostě zapnout procházení s dmy a proběhnete to okamžitě. Zvláště když s procházením s dmy se dá teleportovat kamkoliv na mapě. Takže to není potřeba nad tím tolik přemýšlet. A ano, já jsem napsal návod pro tu hru. Ovšem, jak dlouho už to může být, to je opravdu tak snad nějak 6 let. Že ono 6 let je už skoro všeho. 6 let, co jsem to psal. No, je to každopádně hodně dlouho. Tohoto už jsem prošel křížem i k krážem a stejně jsem nenašel nic, co by to mohlo otevřít. A nebo to je někde tadyhle. Protože já si taky toho tolik nepamatuju. No. Ačkoliv je fakt, že bych to měl nacházet tak nějak po sobě, že jo, ty poznámky. A zase jsem to přeběh. Mám pocit, jak kdyby se tady něco otevřelo. Tady už jsem byl všude. Tady nic zajímavého není, to už svítí. No. Tak jo, no. Tady zřejmě už. No, kašlu na to. Někde to tady zřejmě bude, jsem se na to zapomněl. A tohleto já už můžu, jak jsem to hledal, tak ty robotci už tohleto přeběhli, on stačí, když na to jeden z těch robotků najede a ty dveře se otevřou. Takže jsem to nakonec přeběhl. Ovšem proto je tam ten speciální robotek, který následuje. Myslím, že to vede do haly před jádro reaktoru, ale nejsem si jist, že vstupní kanál Jolando, že vstupní kanál pro kód bude problém. Ale počkej chvilku, co ty poznámky, co jsme našli? V těch se hovořilo o kódu. Zadej číslo, dobře, tak si tipnu. Řekněme, že to bude nějaká posloupnost, tak vidím 1, 2 a 4, no tak to můžu zkusit, že ano. Konec konců zase těch kombinací tolik není. Nic se neděje, dobře, takže počkat. V jakém pořadí jsme to tady vlastně měli? 1, 2, 4. No tak zkoušíme dál. Doufám, že to je teda takhle v tomhle tom správném pořadí. 1, 2, 0, 4. To je docela blbě se to ovládá. 1, 2. 1, 2, 2. Já si to vážně nepamatuju, ten kód. A možná to tak bude i obráceně. 1, 2. Jedna, dva, čtyři, čtyři. Nic. Nic. Bude to devítka, určitě. Moment, špatně. Tak. To jsem teď zkoušel, sedmičku, že? 1, 2, jsem se přeběh. Takže 8. Nic. Dobře, množství těch kombinací se zvyšuje, pokud
Je to ve špatném. No, dobře, takže jak jsem předpokládal. Digitální panel pro zadávání číselných kódů. Jak jsem předpokládal. Předpokládám, že 1001 to nebude. Ačkoliv zkusit to můžu. Ach jo, že já už se to nepamatuju. A kdybych si to hrál před tak 5 lety, určitě bych si to ještě pamatoval. Nic. Ještě jednou, tohle je část 1, je to 12. Tohle to je část 4, možná je to 4. 4, 3, 2, 1. Můžu zkusit, jestli to bude třeba takhle pospátku. No to nemůže být 4, 3, 2, 1, to bude 4, 3, 2. Ha! Jo, dobrý. Je to pospátku, to jsem si ještě jsem si pamatoval, že to je pospátku a omlouvám se, že jsem nebyl schopen najít druhou část toho kódu, naštěstí. Stačily dvě. OK, to je ono. Tahle hala obklopuje jádro reaktoru. Odsud budeme schopni dosáhnout samotného jádra. A to je pásky. Takže si to uložím. No, teď bych se mohl možná trošku tady porozhlídnout, protože třeba tohleto, jak to vypadá. Tam jít nemůžu, ale co to je? Je to obrovská mašina, zřejmě protěžení obrovských množství rudy. Au, podívej, mini těžič rudy. Zřejmě už není víc místa ve stroji samotném a tak to skladují tady. Další. Kam vedou tyhle ty dveře? Masivní ocelové dveře. Nikam. Tak jo, můžeme jít. Konečně, tak tohle je místnost s reaktorem. Fúzní reaktor je přímo tamhle. Stojí za to se tam kouknout, jinak bychom se měli pohlížet po konzoli. No, tohle je zřejmě ta konzole. Ovšem, nemohu si odpustit, kdybych se nepodíval na reaktor. Tohle je reaktor, podívej se na ta světla, instalovali tu průzory, které dovolí jen nepatrné části světelné energie dostat se sem do místnosti. Je to fantastický pohled. To je úplně hypnotizující, tady toho to zřejmě bylo chladicí tyče. Nebo něco v tom smyslu. Části systému reaktoru, no tak to by mě taky napadlo. Nějaká konzole, ovládací panel. To je zřejmě nějaké... To jsou nějaký dráty, nebo co to v tom je? Co pak je tohle? Prý rozbuška. No tak se to nebude explodovat. Tak fajn. Asi už máme všechno, co jsme chtěli zde provést. Tak jo. Je označení. Tohle je ta konzole, které jsem mluvil. Tome, když mi budeš držet palce, můžu se pokusit odříznout centrální počítač od jeho zdroje energie. Mám se o to pokusit? Má se teď Joe pokusit manipulovat s konzolí? Ano, ať se o to pokusí. Joe se dal do práce. Tak se na to podívejme. Nejsem expert na tyhle konzole, ale tohle musí být. Najednou byl Joe vyrušen rozhlasem. Tome Driscolle a Joe Bernarde, zanechte okamžitě svých pokusů na ovládací konzoli. Bezpečnostní komando je už na cestě. Musíme vás vzít oba dva do vazby. Neklaďte odpor, bezpečnostní komando je odzbrojeno. Ale ne, palubní počítač. Nede, jak jste si s Brantem mohli myslet, že se vám podaří zatajit pravdu o této planetě? Prostě zadej ano. Předpoklady jsou příznivé a šance dobré. Existence společnosti ospravedlňuje určité procento rizika. Cože? Vy nám říkáte přímo do tváře, že jste při plném vědomí zamýšlel zničit tento svět. Já... Co uděláme s kapitánem Brantem? Když nedokáže zjistit, co se stalo během letu, ztratí svoji licenci navždycky. To je pravda. Následně bude kapitán Brant podroben důkladnému vyšetřování. Pak bude přirozeně DDT donucen ho propustit. Bude muset strávit zbytek svého života jako historicky nejbohatší nezaměstnaný. Bohužel vás musím oba držet pod zámkem, dokud mi se neskončí. Nemějte ale strach, poskytnu vám veškeré pohodlí, které byste mohli potřebovat. Jistě. A měsíc je ze zeleného sejra. Joe? Ano? Čas zmizet. A rychle. Tom a Joe vyrazili z místnosti jak dvě dělové koule. Jejich jedinou nadějí ošetřovna, z které vedou dveře ven. Tak jo, jde se odsud. Tohle je krásná scéna. Akce. Na cestě přes servisní podlaží se Tomovi a Joe podařilo tak uniknout bezpečnostním jednotkám. Rychle proběhli ošetřovnou, aby našli cestu ven. Loď má málo posádky.
Kolik? 50, 60? Tak. Tom a Joe téměř dosáhli východu, když zahledli jednoho z androidů, jakým blokuje cestu ke svobodě. Tome Driscoll, Joe Bernarde, váš odpor proti lodním ustanovením a vaše zřejmá snaha postavit se proti zájmům firmy učinila použití hrubé síly jako jediné možné cesty. Je mi líto. Android pozvedl svou zbraň. Poškozen ohnivou kolí, Android beznadějně zavrávoral. Můj bože, co to bylo? Jak jsi to dokázal? Malý dárek, který mi dali na ostrově Dikantos. Nějaké další otázky? Aha, fo. Ale už nemám pochybnosti o tvém příběhu. Dobrá, ok, jdem do toho. Bude dost těžký dostat se přes tu zatracenou poušť nepozorován. Dobře, zapomněl jsem při předchozím boji využít. Tom a Joe se úspěšně vyhnuli průzkumnému týmu Toronto. Tom zamířil k ústí jeskyně, která vede pod horami do Umayokenta. Dosáhnul svého cíle za úsvitu. Použij ten kamínek, ale dělá ohnivou kouli, malou. Jediné, v co si Tom ještě troufal doufat, se mu splnilo. Kamarádi čekali na jeho návrat. Všichni se vřele objali na opětovné skladání. Po radosti z uvítání a z toho, že se všichni opět vidí, Tom představil Joe a hrubě nastínil, co se stalo. Něčeho podobného jsme se obávali, Tome. Už jsem mluvil s dalšími Dikantosy. Vraťme se nyní na ostrov, abychom se mohli poradit, jak dál. Tom se svými společníky vešli do vstupní haly Kantova domu. Osvícení se rychle schromáždili. Tom sotva dechu popadaje oznamoval plány, které palubní počítač a kapitán Brand hodlají uskutečnit. Ničení planety bude pokračovat. Naše nejhorší obavy se potvrdily. Animenklané nás konečně dostali. Měli jsme počítat s tím, že bychom mohli čelit stejné situaci jako naši praotci. A jsi si jistý, že několik tuctů Helroměrů, ať už jsou jejich lodě jakkoliv velké, znamenají hrozbu pro celý náš svět? Birho, musíš si uvědomit, že tato loď je schopná se zvětšovat. Zařízení se rozrůstá víc a víc. Jde o samoudržovací proces, zabere to čas, ale poškození Albionu je nezměřitelné. Podle všeho se mi to zdá, že tě znepokojuje chování tvých helromiérských společníků. Znamená to tedy, že jsi na naší straně? Nemosi, prozkoumal jsem podstatnou část tohoto světa, mé cesty mě převedly blíže k Albionu a jeho obyvatelům. Proto zajisté protestuji proti pokračování projektu, ale potom, jak se k nám zachovali na palubě Toronto, jsem připraven udělat cokoliv. Vedení lodi chce krve prolití. Co se vlastně stalo? Abych to zkrátil, tady Joe mě zachránil, pak jsme se snažili vyřadit palubní počítač, abychom mohli informovat posádku o tomto světě. Vznešený Dikantos, měl bys vědět, že ne každý na palubě Toronto je připraven úmyslně obětovat životem nasycený svět? V každém případě jsme prohráli. Palubní počítač nás informoval, že vedení společnosti udělá cokoliv bude nutné, ať již to bude zákonné či nikoli. Jak se zdá, pro společnost je to otázka života a smrti. Během našeho útěku jsme se dozvěděli, proč palubní počítač mluvil tak otevřeně o plánech společnosti. Byla to past. Zachránili jsme si životy jen díky malému kamínku, který si mi nemohl daroval. Počítal jsem s nekalými triky společnosti, ale nedokázal jsem odhadnout, že by to mohlo dojít až tak daleko. Přemýšlej o tom, byl to spolehlivý plán, náhodná smrt inspektora pracujícího s nenahraditelnou jednotkou KOM. Žádný způsob, jak se spojit se zemí. Během doby vyšetřování by celá věc skončila, vláda si nemůže dovolit poslat sem někoho jiného. Nyní vyvstává otázka, co budeme dělat? Ty, Dikantos, jsi nám pověděl o anime vlně, bytosti tohoto světa. Což pak si neřekl, že má určitý druh vědomí, to bude tolerovat ničení sebe sama? Ano. Přirozeně se anime vlna bude snažit bránit. Měla jsem podivné vidění, když jsem čekala na tebe, Tome. Svět, bytost, cítí bolest. Tome, vzpomeň na to, co se stalo, když jsme začali těžit suroviny. Pochopil jsem pouze polovinu toho, co zde bylo řečeno, ale obtíže, kterým jsme čelili na začátku, nebyly normální. Ale všechno se zlepšilo, když jsme angažovali do celé věci více prostředků. Nemevovaná není všemocná, nezautočí proti kopáčům vyzbrojenými lopatami a snažícími se zneuctít její tělo. Naproti tomu je považována za stělesnění animenknu. Její magie zmůže velmi málo proti zásadám animenknu, důvodu, proč naši lidé utíkali před mnoha lety. Znamená to, že jsme proti kovovému kolosu bezmocní? Musíme přemýšlet. Jsem rád, že tři z Helromierů, včetně učence, přešli na naši stranu. Možná, že společně nalezneme cestu, jak odvrátit nastávající hrozbu. Učenec. Zatímco Tom a Joe odpočívali, jeden z osvícených a Rainer udržovali živou a horlivou diskuzi. Příští den se Tomovi a jeho společníkům dostalo jejich rozhodnutí. Myslíme si, že jsme našli možné řešení. Určitě to bude nejobtížnější magická operace, jakou jsme kdy podnikli, ale může nám poskytnout aspoň jakousi takovou šanci. Neříkal si, že magie nemůže zaútočit na Toronto? A to byl právě náš problém, ale s pomocí Rainera Hofstadta se o tom můžeme pokusit.
Neměli bychom zaútočit na animentny, technologický základ Heoromieru. Měli bychom z toho udělat část magického procesu, abychom mohli z kovového kolusu přesednout do něčeho jiného. Bohužel plán má jednu nebo dvě vady. To, co se Reiner Hofstede snaží říci, je to, že vytvoříme magický artefakt. Jeho síla bude obrovská, ale neúplně předvídatelná a musí být použit na velký zdroj energie uvnitř lodi, abych byl přesný, na fúzní reaktor. Zpomal. Takže první muška je ta, že se musíme vrátit k Torontu. A co musíme udělat? Proč to musí být zrovna reaktor? Pokusíme se vytvořit něco, čemu říkáme semínko. Je to spojení velmi rozdílných magických principů. Většinou znalostí o tvorbě tohoto semínka máme k dispozici. Ačkoliv postrádáme dvě klíčové informace. Ty drží dvě rozdílné kultury, které spolu málo kdy spolupracují. Prvními jsou kováři nebo umajo. Jak již bylo řečeno, musíme zapojit animenknaské principy do naší práce, aby to mělo nějaký účinek na loď. Umajové pracují na hranici mezi animenknou a animebonou. Zabývají se jak technologiemi, tak magií. Od nich se potřebujeme naučit, jak lze ovlivnit kov za pomocí magie. Bohužel se obávám, že umajové se nebudou chtít podělit o své znalosti s cizinci. Chápu. A ta druhá věc? Je také zapotřebí vědět, jak takové množství energie ovládnout. Jen Kenget Kamulosové mají tuto zkušenost. Kult vrahů. Kengeťané jsou na tom dobře i co se týče hospodářství. Pokusíme se jim nabídnout zajímavou nabídku. Naše komunita je mnohem bohatější, než by se mohlo zdát. Tedy nemusí. Nejdříve musíme získat chybějící znalosti a pak, jak říkáme, musíme skočit do jámy lvové. Na Torontu v reaktor použijeme magicky nabitý objekt a pokud jsem to dobře pochopil, nikdo vlastně neví, co to udělá. Že? Podle tebe ano. Tedy celkově za to tak je. Ty a tví společníci jsou zdatní v boji a máte i tolik potřebné zkušenosti. Ale pochopili bychom, kdybyste... Ok, ušetříme vás, vašich obav. Stěží mohu teď říci ne. Jestliže i ostatní jsou připraveni riskovat, můžeme vyrazit. Nikdo není proti. Dobrá, dovolte mi tedy, abych to shrnul. Vydáme se k umajům a pokusíme se získat znalosti týkající se vlivu magie na kov. Rovněž se musíme dostat do centra vražedného kultu jménem Kenget Kamulos a přijdeme tam s nabídkou, která se doufejme neodmítá. Pak se můžeme pokusit vyvinout magické semínko, které vezmeme do reaktoru na Torontu a pak už budeme jen čekat a sledovat, co se stane. Všichni jsou vlastně přikývli, pak promluvil Joe. Mám nápad, zatímco budete riskovat svůj krk, starý Joe bude vše zaznamenávat. Nahraju vše s kamerou, kterou mám. Při troše štěstí se nám podaří nahrát záznam do lodní komunikační sítě, až dorazíme na Toronto. Když se nám podaří zablokovat palubnímu počítači přístup k ovládacímu panelu alespoň na několik minut, můžeme vysvětlit vše o planetě a varovat každého, aby opustil loď. To zní dobře, teď to ještě uskutečnit. Přátelé, nemáme žádný důvod, proč bychom se měli ještě zdržet. Pojďme a získejme to, co ještě potřebujeme. Nikantos předal 1500 zlatých a rozpustil shromáždění. Tom a jeho společníci jsou připraveni vstoupit do jeskyně bohyně. Ano, jako vždy, jsme dostali tolik peněz, že to akorát Harriet neunese, což je fajn. Protože vždycky, když jsem hrál hru s cheaty, tak to dopadlo tak, že jsem měl tolik peněz, že jsem to neunes. Dostal jsem 1500 zlatáků, víc jsem nedostal od začátku hry. Takže teď mám přes 2000, opět. No. Jelikož to určitě byla dlouhá doba, co nahrávám, tak je na čase, abych to tady uložil a tímto se s vámi loučím a nashledanou u další epizody.